Zdar jsem easy. Dneska tady máme dlouho očekávaný unboxing a jak už si někdo všimnul, máme tady EMP. A to znamená, že budou popky. Jaká pak popka teďkon v nejbližší době vyšla? No schválně, nějaká exkluzivka. Kdo to asi byl? Správně, byla to Nymphadora Tonksová, takže se podíváme, jestli tam opravdu je. Beru si zase kámošky nůžky. A dneska teda opatrně, nerada bych jí ublížila. A jdeme na to. Máme tady 3 samolepky EMP. Krása. Faktura. A teďkon už to vidím. Koukejte na to, máme tady 3 figurky. Jednu tady tu figurku tak odkládám pryč, protože Adama Pottermami, jestli Adama neznáte, mrkněte se na jeho kanál, je tam opravdu jako Pottermáma. Tady máš, Adame. A my se teda podíváme na tyhle zbylý popky. Vytahujou teda první. Kdo pak to asi bude? Není to teda Nymphadora? To je vždycky námaha. Tada, někteří už to viděli, tady takhle. A je to Igor Karkarov, který mi stále chyběl v té nové řadě v bílých krabičkách. Teďko naposledy, co ty figurky vyšly, protože moc dobře víte, že vyjdou ještě někdy v září nebo na konci roku další figurky, ale ty zatím teda ještě nemám. Mám tady nádherného Igorka a mohli bychom se teda na něj podívat dovnitř, jak vypadá, jak je zpracovaný. Se vždycky bojím, abych tu krabičku netrhla. Tak. No to je krasaveček, ale koukejte na něj. Koukejte na tu brodku, jak má udělanou a ty prsteny. No to je štramák. Je pěkný, moc se mi líbí. Jsem ráda, že ho mám. A k tomu mám ještě tady Kruma. Vy ho asi nevidíte. Jo, možná kousek. Tady mám Kruma. Takže konečně mám k němu i páníčka. Zní to docela blbě, ale je to jeho učitel a je to někdo, kdo ho přitáhnul vlastně do Bradavic. Ten je boží. Takže vám zase ukážu nějaký bližší záběr, abyste ho mohli vidět. Tada! A máme tady ještě jednu popku. Na tu, na kterou všichni čekáme. Takže pápá krabice. A máme tady konečně dlouho očekávanou. Pojď ven. Kráska. Ta je opravdu super. Koukejte na ní. Je to Nymphadora Tonksová. Má strašně boží krabičku, takovou hladoučkou, lesklou, vypadá to fakt dobře. Je to limited edition exclusive za jaro 2020, takže je naprosto skvělá. No a přemýšlím, jestli se do ní podíváme, do té krabičky. Jo, podíváme se tam, ale ještě předtím, než se na ní podíváme, tak se podíváme tady ze zádu na krabičku. A máme tady takhle zobrazené figurky, je tady Ginny. Tu už mám, tady někde možná, jo, tady i vidíte. Pak je tady Minerva, Snape, ty ještě nemám, tady ty tři teda už jo, to je Igor, Fred a George, Cho Changová a Parvati s Padmou. Takže mi ještě chybí docela dost figurek, tady z těch teda 4. No, uvidíme, jestli je se sbírám. Ale podíváme se tady ještě dovnitř, na tuhle krásku. Ven. Má teda podstavec. Já ty podstavce moc nemusím. Wow, to je snad první figurka, která má fialové vlasy. Koukejte na to, je boží. Tu vám určitě taky ukážu z bližšího záběru. Je teda vypracovaná o hodně, ale o hodně líp než ten Igor, protože ten Igor má všude možně barvu a tak, jak to kolikrát chodí, oni jsou ty figurky poslední dobou docela odfláknutý. Ale tahle ta Nymphadora je celkem super, hodně super. A teď koukám, že má i nově číslo na hlavě, tady takhle ze spoda, což jsem si nikdy nevšimla. Nebo to tam vždycky bylo? Já nevím, budu se muset podívat na ostatní figurky. Ale má skvěle udělaný kabát, boty, hůlku, naprosto všechno. Ty vlasy jsou excelentní. Takže tohle je moje nová Nymphadorka, je skvělá. Určitě s ní zase budu dělat spoustu fotek na Instagramu. Pokud mě tam ještě nesledujete, tak se tam mrkněte. Jsem tam jako Ice Queen Easy.
No a já budu dělat kraviny. Krabici máme prázdnou a to znamená, že je konec videa. Moc krát vám děkuju, že jste se dneska dívali. Určitě mi můžete napsat dolů do komentářů, jestli jste si taky Nymfadoru koupili. Bohužel už se nedá koupit, protože během chviličky byla vyprodaná. Asi se budete ptát, jestli budu mít taky Flair, která byla další exkluzivní. Ano, budu, ale nevím kdy. Až přijde, tak přijde. Moc krát vám děkuju, že jste se dneska dívali. Můžete mi tam hodit like, nějaký super komentář, jestli mě ještě neodebíráte, hoďte mi tam i odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takhle Jiřino.